Dámy a pánové, naším dalším hostem je Attila Beck. Děkuju moc krát. Není zás za máličko. Kdyby se stalo, že by tady náhodou byl někdo, kdo by nevěděl. Attila Beck je přední československý zápasník. Nebo jak bych to měl říct přesně? Zápasník MMA. MMA. Tak. No a nedávno, pokud se o to někdo zajímá, jak jistě sledoval váš zápas s kolegou Vemolou, že? Kde jste ho knokautoval asi po minutě a půl, nebo po jak dlouhý době? 2 minuty a 7 sekund. Mně to přijde až vůči divákům jako neregulérní. No tak oni dají peníze a všechno, pak 2,5 minuty nebo 2 minuty 7. 7 sekund, ano, ano. No, a můžete jít domů, ale to je takový až krutý. Ale ono to souviselo s tím, že vám se poved nějaký úder, že jo? Poved, no. No, poved. Dva? Veľa úderov. 6 úderov dokopy. Ale ten posledný, čo bolo presne o 2 minúty 7 sekúnd, tak vtedy bol ten pád. Ten klíčový. Áno. Prosím vás, ja som si všiml, to sa teďko stalo takým trendem. Teď zase pán Vemola zápasil s boxerem. Áno. Vy budete taky zápasiť s boxerem? Teraz, budúci týždeň. Ale vlastne to je, áno, jak ste hovorili, že takým trendem. Ale vlastne idem seberovnými súpermi a idem vlastne s MMA zápasníkom a mal som s ním už zápas v Amerike a teraz sa stretneme vlastne v boxe. Ja viem, a teď sa to už míchá, že jeden je boxer, jeden je zápasník a všechno je to jedno a tretí bude na motorce, nebo co to je? Môže to byť, lebo presne to, že ľudí to zaujíma. To začalo v Amerike, že nejaký youtuber vymyslel, že bude boxer a vyzval tam nejakých zápasníkov a porážal ich. A ľudia sú na to zvedaví a proste aj teraz bude tá akcia Fight Night Challenge v Bratislave a idú reperi proti, vlastne reper proti reperovi. No ja viem, Jakub Štáfek taky sa tady mydlil a úspiešne, že? Áno, áno, áno. A teďko zase spievák tady s Vemolou, že? Presne, presne. Ja teda sa nechystám, ako. Ináč by ste mohli, lebo to by bolo veľmi veľké výkon. Ja viem, že jo, no to by bola pecka, kraj zemřel, ale to by bola bomba. Ale takisto seberovným súperom, no. Samozrejme. Prosím vás, tohle to je takovej... Panáček, ako je váš merch, že jo? No nie, taký panáček, to je pre vás taký darček, to môžete to je hezký, no ne, do auta, že... o to sa hýbe hlavička, viete? A tá hlavička je veľká. Veľká, a ja mám takú väčšiu hlavičku. No to nemáte takovou ako tady, očkejte, ja ho vyndám z toho. Môžete. Pomôžem vám. No, to budete hodnej. No, ale tak vy máte to za týden, nebo kdy ten zápas? Za týždeň, piatok, presne tak. Takže teď už ste v tom procesu přípravy. Už som, áno. Vlastne tancoval som dosť teraz. Tancoval? Áno. Jo, vy ste dělal Stardance na Slovensku. Áno, na Slovensku je to Les Dance, áno. A dobře ste dopadli, vy ste bol čtvrtej, nebo co? Ano. Lidi vám fandili, že jo? Áno, aj vy. Jo, ja tak jo. Ďakujem. Ne, tak vy jste byl takový černý kůň, ona porota vás moc nežrala, nebo co? Přesně tak, ľudia ma žrali a oni ma posúvali ďalej, takže ďakujem im veľmi pekne. Lidi vám posílali SMSky, že jo? Přesně tak. A porota ta by vás vyhodila hned? Ne. No, ale tak co se dělá ty poslední dny? Musíte schazovat kila nebo něco? No, já mám dohodnutou váhu teraz 96, teraz momentálně mám nějakých 101 kil, takže pohodičke 5 kil. To je pohodička, jo? Ano, to je pohodička. 5 kil? No, lebo já normálně mám nějakých 110, lebo lubím papať, také špinavé věci, větě, vyprážené a takéto věci. A tím pádom nemám rád zeleninu a ovocie, jak sportovec. Ale potom, keď schudnem tak veľa kil, tak veľa času mám na to, takže schudnem aj to bez problémov. Ale že ste tak v pohode, že 5 kilo jenom? Áno, to je pohodičke. Napríklad Carlito teraz schudol za jeden deň 9 kil. To je nenormálne. Za jeden deň 9 kilo? Za jeden deň. To by mne tam donesli na nosítka. Presne tak. Aby vás ozobrali. No ne, bych řekl, váhu mám, to je všechno, nic inýho už nemám. Ne, fakt. Co děláte tu dobu, když skazujete? Nevím, většinou chlapci odvodňují, ale no, jak odvodňují, jestli dají hadici a vypustí se, nebo... Nie, odvodňují, lebo viete, máte gyrosový nož, taký veľký, no. A obrúsia to.
obrusia kožu a potom sa to vlastne zregeneruje znova. Že si obrousím kůži. Mm-hmm. Jak had. No, že bych tam přišel v živém mase, že bych mám dokonce kilopot. V belíku bych si neskůžil. Ne, ale tak... Vodou musí... Vodou se to dělá. Ano, že musí najprv navodnit, velmi veľa vodu vypiť. No. A potom vlastně ošália to tělo, že stále musí chodit cikať, kakať. No to mě povídejte. Také no. to věci. A to se ani nevyspíte, to furt cikáte. No, furt, no to, ale aj kakáte, ale také riedke. A potom je to také zlé. Lebo všetko... Čili vy jste týden před závodem na hajzlu, možná? Ja nie, tí, ktorí odvodňujú. Ja preto neodvodňujem, lebo potom veľa musím kakať. A to je pre mňa nepraktické. No to pro každýho, jako hodně kakání utahá i koně. Ono stačí hodně cikání a ještě hodně prostě kakání. Ale... Vyčerpajú se to. No, hrozný, ale a zničíte si záchod a všechno. Ale... Opět trochu opotrebujeme. No, opotřebujeme všechno možný, no, ale... No, můžete být i opruzenej potom. Například. Ale dobře, když zavodňuju, to znamená, mě to zajímá jako technicky, že ano. Kdybych teda potřeboval zhubnout třeba za týden 5 kilo, tak mám pít hodně vody, když budu dělat tu jejich metodu. Ano, ale to například trvá týždeň, že například pondělok si začnete pít 6 litrů vody. Ne, počkejte, no a teďko 6 litrů. Ano. Ráno vstanu a naleju se, co to dá. Ale není je, že 6 litrů naraz, lebo... Ne, to ne, to nejde. Pomaličky, máte na to celý den, abyste vypili 6 litrů vody. A můžete papať, ale už papať, že málo sacharidu a málo soli, sol. Málo. Proč tak tu sol? Sol, lebo málo, lepí na to voda potom, viete? A nepustí... ona se drží voda ano, na to soli. Ano, a nepustí to ven z vás, dolů, odtiaľ to z dolů. Začal všechno opakovat. Nepustí to von. Takže naplníte to 6 litrov na druhý deň, 4 litre, potom 2 litre, liter a na posledný deň je váženie. To je kľúčové. Ano. A vtedy už ten zápasník nemôže byť nič. A tým, že celý týždeň furt dával do seba tú vodu, tak ošialil telo, že ste myslí stále to telo, že dá tú vodu, ale už nie. Už ide von všetko. Ale idú 30-kilový kraus. Vitamíny, minerály idú von z tela. Takže ta váha sa dá urobiť do sauny, vypotí sa všetko, ale je problém to, že tú váhu treba na druhý deň doplniť normálne, aby ten človek mal zápas. To je podstatné. Jako pred tým zápasem ešte? Áno, lebo pred tým zápasom je váženie a na druhý deň je zápas. Áno. Čili ja, když to splním v ten deň môžete vážení... Môžete mať o 10-20 kg viac. Tak na zápas můžu přijít jako bachor vyžranej už zase. Presne tak. A to je dobrá finta. No není to dobrá finta, lebo keď to nedoplníte dobre, tak na druhý deň sa ani nepostavíte. Viete, takže to je veľmi nebezpečné. To sa mi stane i bez toho niekdy, ale... No, taký. Jak to, že sa nepostavíte? No lebo to nemôžete, že odvážite sa, rýchlo sa najete, napijete, lebo tým pádom padnete. Jo. Lebo hneď ste toto, žalúdok máte plný a už bolesti, vracáte všetko, takže pomaličky musíte dať deci vodičky, potom za 5 minút zase a úplne pomaličky, postupne to naplniť a celú noc musíte piť. Celou noc si spím. Tak piť. Takže predtým, no ja viem, piť, predtým ja... se celú noc cikali a kakali a potom pred zápasom celú noc musíte jesť a papať. Hele, ja si to úplne živie predstavujú, jak to vypadá. To je vlastne... To je trápenie. To je trápenie veľké, a vlastne veľké. Život na hajzlu. To je v kleci nebo v ringu a na hajzlu. Áno, presne tak. A preto tí zápasníci, keď urobia tú váhu, a sú zdraví do zápasu, tak majú 50% vyhratý ten zápas, že nastúpia. Že jo. Proste to je niekomu ťažšie urobiť tú váhu, jak samotný zápas. Jo, no to věřím. To je veľké trápenie. Prosím vás, vy ste sa k tomu dostal pozoruhodným spôsobem, že vy ste byl v tý Američky, jak sa to menuje? Tá? Bellator. Bellator, tam ste vyhrál, že? Áno, to je vlastne druhá najväčšia svetová organizácia. Druhá najväčší na svete a vy ste vyhrál. Vyhrál som titul, áno, majstra sveta. Vy ste mistr sveta. Mhm. 2013. To jste se nacikal. No, úha, veľa. Ne, tak to, ale tož to nějak rychle vlastně, že jo? No moja kariéra MMA vlastně začala roku 2008 a stal jsem se majster světa roku 2013. No to zase je takový pět let. Je, ale dobré, já celý život jsem vlastně od 5 rokov jsem na Žinienke, takže celý život jsem... Vy jste od 5 na Žinienke? Vy jste neměli kde bydlet nebo co? Ne, na Žinienke. Narodil jsem se, dali ma na Žinienku, tam jsem se takto vrtol a povedal, že z teba bude něco. Opravdu? Áno. A vy ste odmala byl na Žinienke a ako rád? Od 5, áno. Tak som začal zápasenie, potom som robil karate a úplne postupne som sa dostal k MMA. K MMA.
Jo, zápas, pak karate a pak MMA. Ano. No a teďko vy taky trénujete, že jo? Vy máte tam... Mám gym, mám s Verencom a vlastně... Ano, přesně tak. A teraz boxujem. A teď jste se dal na boxování? No, boxujem, no, ale tak... vlastně stále hovorím s seberovným superem, že vlastně můj super bude MMA zápasník těž. Já vím. A s tímhle to máte nějak jedna, nebo co? On vás porazil? Ano, já jsem ho porazil najprv, potom on mě porazil, on mi zobral ten titul. Zebral ten titul? No tomu, dejte mu teď do držky, no, musí, až přijede. Musím. Titul si mi. Tak, přesně. Tak. No a prosím vás, tady ten zápas, to se říkalo zápas století, a teď říkají, že si to možná dáte znova prej. Může to být. Jo. Už je vlastně dohodnuté asi na 90% a... To záleží na oktagonu. Jo. Na oktagonu to nezáleží na mě, na Carlosovi, a keď bude ten zápas, tak bude určitě budoucí rok. No a Carlos má ve zvyku říkat takový ty výhrušky za metu s tím. On říká, že jsme to počuli už... jsme, počuli jsme. Že to už jí po tom zápase jenom s váma, po ničem jiném. Je zlatý. Ano, je zlatý, já ho mám strašně rád. A já jsem hovoril, že já jsem verný fanušík a já ho milujem najvát zo všetkých. Jo. A víte proč? Ne. Lebo já doma kukám jeho zápas, pivem si pivečko, dám si popcorn, tak to, hop, a kým on vyhrává, tak já jsem největší kaper. Jo. Já jsem jediný, kdo ho porazil. To je pravda. A vidíte. To je pravda. Takto. No, vy máte syna, že jo? Ano, a dcerku. A dceru? Jak starý? A Tylka mal 2 roky teraz v januári a dcerka mala 3 měsíce. On se jmenuje Attila taky? Attila, no, jak by mal volat za můj syn, no. Uj. Ale tak jako když se jmenují všichni v té rodině stejně, tak smysl toho jména se ztrácí úplně. Právě, Attilo, a přiběhne celá rodina, protože přijde pošta, máme tady pan Attila Vek, no a pak se píše ml, mladší, nejmladší, junior, senior. Jako to zničí účel jméno. Ne, jo. Ne, já jsem hovoril, že když budem asi na to určitě bude Attila, lebo nevěděl by som ináč ho volať. Jak by som mohol... Vy jste neslyšel žádný jiný jméno než nevěděl by som to, že iné jméno... Fero, som... no. Pej, Fero. Ne, lebo Fero potom něco má napadne, že Fero. Alebo že například, že Honza. Tak hneď by ma napadlo by ma vy. Víte, co myslíte? Tak to jsem vás napadal já? No, vy jste si udal jméno, jaký vy byste chtěl, no. Attilka. Ale Attilka. A napadně se já napadně. No, Attila. A holčička má jiný jméno, nebo to Attilka? Dorotka. Attilky. By jsem chtěl, že Attilky. Byste chtěl. Ano, ale Dorotka byla. Dorotka malinka. Dorotka malinka. A co, když přijde pošta, hele, tak nevědí, pro koho to je. Bude pak... vědět. No nebude to. Teďko je to dobrý, protože je malinký, tak vědí, že ten poštu ještě nedostává. Ale pak to dělá všude čurbes. Ne, jo. Lebo já jsem to vymyslel, víte jak? Ne. Já se píšem, že Attila 2T a malému jsem dal, že 1T. No tak to je... Já nevěděl, že jste takhle vychcené. Když veľa boxujem, nie som ja taký beťa. Ale ešte přijde něco a vy řeknete, proč mi to dáváte tady a to Ila, ale tohle je Attila. Áno. A ten dotyčnej řekne, jo, blbe. Áno. Ešte tak. Jo, to je mazaný. To je ako ja, kde bych měl třeba syna na jméno Hona. Já jsem Honza, tohle je Hona. No. To je pošta pro Honu. No. Hona Kraus. No. Tak to je dobrý. Ale budem vám držet palce. Attila Vek!